Operation Echo Snake. The enemy have established a foothold in the area. HQ informs us that infantry are present. They might also have artillery operating the area. Also, they've established hasty checkpoints on some of the roads leading in and out of the area. The local civilians support the enemy, so be on the lookout for any strange behavior. But keep civilian casualties to a minimum, as the top brass don't want to draw unnecessary attention. That is all. Go over your objectives. Tam stojí jeden. To osvětla. Já vím, no. To je ten záteras, jak jsme říkali. Silnější. Slyším? Jo. On three. Yeah. One. Two. Three. Kill it. Dobrý. Alright, good job. Damn, medic, can you give Já mám jeden granát. Já no. Granát metu. Hey, medic, can you heal Spoon Killer a little? I think he's a little hurt. He's not bleeding anymore, but you can get him up to 100. Prým tady obchází a jde dál. No, ale mohl by vystřelit třeba z granátometu. Jestli tam někdo ještě je, tak můžeš, no. Ne, já, oni. Ty máš granát, ne? Alright, no to jo. Move in, see ale if can, jako, že bych chtěl vidět jako z toho velkýho, z minometu. Tak. Když jsem s toho chtěl střílet a on říkal, ne, mě zničíme. Měli jsme v klidu od... Měli jsme vzít a střílet po nich, granátometem, tak minometem, víš co, prostě... Ano, tak... o tom tu bychom v klidu sem dostřelili, že jo? No, bez problémů. Bylo by to hned vyřešení. Dvěma ránama. Bude v zipu. A kouknu, jestli je někdo v baráku. I have no eyes on the bunker on the right side of the road. The north... Oh, contact. Vidíš je? Odkud jsi dělal? Jako? Nikoho nevidím. Ale jdu rovněž do baráku asi. Ok, jdu. I think he's inside. Be careful. He might be laying prone inside the bunker. Alright, you got him. Yeah, aha. Jo, já ho mám, no. Hej, tady jsou granáty. Out of context, or... On myšlel naposledy ten warfighter, ne? Observation on infantry down to... Oh, right in front of us, well, southeast, there's one. Zás tady má torně. There's a lot more down, there's a bunker system or whatever it is. Remember, there's a guy that we're supposed to save, so be careful who you shoot at. He's probably got his hands on his head. Don't try to shoot him. Enemy incoming. Yeah, okay, I see the guy we're not supposed to shoot. Inside the bunker, there's one guy with his hat, with his hands on his head. Odkud?
Alright, let's follow Spoon. He got the right idea. Let's flank left. Get to the building. Use the building as cover. So David move. Me and Ganf will move right. Let's try to get to cover here again. On the right, there's some rocks we can use. The thing that usually happens is if we start shooting people, the other guys react with... Yeah, trying to reinforce the guys that are in contact. So we need to be careful on all sides. Hej, když tím granátem letem mířím, tak já tam mám jakože tečku, tak to musím nějak namířit výš, ne, aby to letělo, aby to nějak zhruba doletělo. Zkus page up, page down a nastav si nějaký vzdálenosti na metry, jestli to funguje. One man, at 160. Musím měřit, jak je to daleko, no. Když si jako nastavíš ta tečka, kolik to je metrů. Yeah. Oh. Alright, let's move down, because it looks like we actually killed them. But there's one guy left in the bunker down there, with the, where the fire is. And we're not supposed to kill him, so we can get down there and look. To zní docela... bombovsky. Wow. Nestřílej tam. Jestli chápu, jestli víš, co myslím. Tam je bunker, 130 metrů. No, mám dálko měl. Good. 130 metrů, mám nějaký stany kolem. Tam by měl být nějaký rukojmí prej. Aha, tak tam stříle nebudu. Škoda. Ještě by to chtělo ale... mít takový, jak to ukazuje i to teplo, že jo? Je to infračervené. No. No tam je rukojmí, no. He has the hand on the head. I think he is a hostage. Yeah, let's see if we can... if it works, because I think these missions are bugged. We might end up just killing him anyway. Doesn't look like we can do anything to him. Oh, there. Yeah, let's get a new mission. Pew pew. Jak vidí, jak se klepe. Byl civil, ono zabil. Teď jsme dokončili nějakou misi. There we go, even got a mission success, even though we killed the guy we're supposed to save. Máme tady nějakou novou misi ve městě Laka. We'll probably get a new mission any moment. Clear area, those are kind of fun. Operation Alpha Storm. The enemy have established a foothold in the area. HQ informs us that infantry are present. We may also encounter technicals or sub vehicles. Also, they've established hasty checkpoints on some of the roads leading in and out of the area. The local civilians support the enemy, so be on the lookout for any strange behavior. But keep civilian casualties to a minimum, as the top brass don't want to draw unnecessary attention. Be advised. The enemy have aerial quick reaction forces nearby. Expect enemy reinforcements should they become aware of your presence. That is all. Go over your objectives.
Alright guys, it's pretty far so we can just... Yeah, I'll teleport us there so we don't have to walk. And I think I need to go. Everybody else will teleport there. A tak jsem ho netrefil. Teď. Já jsem ho hitl. Really? Tady je nějaká bedna. Jeden je dole. Ty vole, jak je to? Já nevím, jestli jak mám střílet. Jsem musel mít oba dva. Tyba, netuším. Možná... Ty kokos, jsem stále. Get hit. You lock on with T if anyone don't remember. Vidíš ten krásný výbuch. Ano. To jsem ještě vyšel, že to taky vyšel. Čistý. A jdu pomoct. Máš sniperku? Někde tu proběhnul, nemůže teď. You're gonna have a lot of more incoming now. There are at least four guys moving towards the roadblock south. I can slow them down so you can get in position. Odkud? Asi tři on do toho města. No já bych tě potřeboval na tom pole někde, odkud bych mohl snipit, nebo je to nějaký vyvýšený místo. Kokos. Jsem pod palbou. Under fire. Fuck, fuck. Tam někde se tím plotem. Někde tam musí být, no. Aha, to ještě já jsem šel celou dobu za tím jiným. Mám tam u něj granát. Počkej, já mám taky. Pravděpodobně bylo úplně zbytečný. Ne, mám 4 kily, ale nepamatuju si, že bych někoho zabil. No, nevím, co se. Vidíš někoho, vidíš někoho. Jo, je tam. Pořád tam je za tím stromem. Za stromem. Dva tam jsou. Já mám hrozně vysokou trávu. Kudně mi odkud. Oh, tady. Tak. Díky, ale jsem byl zabit. Jeden dole. Tak. Další dole. My jsou tady za těmi kamenama. Jo, tady oživuju sneaky elefanta. Ale jsem postavil, hned po něm takhle šil.
Ne, nemá šanci, já se radši budu plazit. Zkus se poživit. Cože? Zkus se poživit, no. Jo, už jsem v půlce. Hold on, mate. Hold on, mate. Cože? Jestli nevidíš, co to zle. Jo, ho vidím. Ne, nikdy jsem zle z toho levýho pole. Oni mě trkali. Měl bys být dobrý, v pohodě? No, krvácí. Krvácí. Mám jít pro tebe, jsi? Nemůžu si moc. Kdo mám to rozmazaný, já. Krvácí, no. Dík. Pojď tady obrat tam ty mrtvole, vem se lékárničky. Jo. Ne, já jsem si vzal... ...je sniper kvrstí. Ten v inventáři, jo. Jsem tady nějaký granát od těch zbrdů. Cože? Jsem si dal nějaký granát od nich. A. Kde nemají kámo ty lékárničky? Mají. Třeba v Baťolech nebo v těch ve Vestách většinou. Musíš proskoumávat Baťohy a Vesty. Já proskoumávám většinou na Baťohy, no. Tam před náma běží někam pryč od nás. Kdo? Nějaký nahý týpek. Nahý týpek? No vypadalo to tak. A ten tátník asi. Možná bude mít bombu, pozor na něj. Ale běžel pryč od nás. Asi mu 195 je za plotem, tam je jeden. 300 metrů. 195? Jo, teď zalil jsem do kontejner, takže doleva, takže někam na... 190, 180 něco chvíli. Nevidím. Teď tu pana střílej. Ano. Máme tady zraněnýho elefanta. Čas? Jo, tam chalupa nějaká. Azimut... To 190. Běží k nám. Ne, prosím. Mám tě. Mám jenom 3 zásobníky. Nechceš se zastavit? To je ale to dobrý, ne? A jo. Vás jsem zabil. Kam oni se začínají k nám nějak utíkat? Jsi byli ti? Ne, ozbrojenci. Na azimutu... 210 jsou dva, na týce silnici, no. Vidím. Kolik, jak jsou vzdálenost?
300 něco. 300 metrů. Oh, za brzo, jo. Jo. Nějak zabíhali tam za tu budovu. Sniperka se vždycky hodí. Jo. Na levo. Co? Jde na levo. Krásuj. 90, tam zase začali vybíjat za té budovy. Já nevím, kterou myslíš. Taková velká, taková poštová továrna. Jo, vidím, vidím, co vidím. Dva tam jsou do toho. Tam ještě jeden. On měl granátomet. Není 7 nábojů. Tam je furt. Nemám úhel. Dobrý, máš ho. Ty kokos, já mám 18 kilů. Já vím no, sniperka vždycky dobrá. Jo. To jsem asi mu 185. 190 teď. Tak, vybíhá. Jestli na něj máš dobrý výhled, tak střílej, ale jestli ne, tak radši ne jo, je 3 náboje, potřebujeme ještě. Já mám 3 no. Hej, vybíhaj azimut 190. 180, no 190, vybíhaj spoza z lesa. The fuck? Jo. Kde vidíš? No lese tam. Jsem tam viděl dva běžet. Jo, vidím, dobrý. Předpokládejme těch 300 metrů, že jo? Počkej, oni jsou tak blízko. No, je dole. Ještě tam je jeden s tím banáčkem? Ne, u kontejneru. Jsem prázdnej. V čem jdu se dát, jim je povají jen... Co se máme šít, no traces, no. Skanor, no, fail chat. Alelela. Hej, tam jich je hrozně moc teďko. Já vím, oni tam strašně nabíhají. To je celá podle mě střelecká jednotka. Jo, no to máš zase pravdu. To je celá. Skvadra. Oh, tam je jeden. Jde se přiblížit, protože jak z dálka nestříje, je docela zbytečný. Úplně ne. Dá se to. Takže se sniperkou teda bylo lepší. Těžký na ně zamířit, ze snajperky. Kurva, to je vymrdaný. Hlavně neumří.
vidíš, tam je v tom městě. Kde je ve městě, ty vám mě to úplně odškuť. Oni jsou, kde se nespomeneš, ty. A já jak jsem zraněnej, tak mě to furt hrozně moc kejve. A musíš se na nějaké místo, který se opřít, no. No, to je jedině. Hej, počkej, ty jsi zraněný, já mám 10 lékárníček. Ne, takhle zraněný. Jakože myslím, že potřebuju pravýho zdravotníka, někoho, kdo má zdravotnici vzadu. To musím mámat, počkej. Ne, nemáš jenom lékárničky, ty máš jen tohle. To je taková ta velká černá, ne? No, přesně. No to mám? Já nevím stejně, jak se s tím funguje. Oživuju sníky elefanty, který umřel už asi po pátý. Není nějak hrozně daleko. Já no, ten napravuje ještě dál. Mám 14 kg v tuhle chvíli a to je... A to nemám 21. To je můj rekord asi. Tady dál už 5 kg s tou zbraní. Asi půjdu blíž. Nebo ne. Já se stahuju zpátky. Nevíš, odkud teď střílí? Ne, já tady... Ona vás střílí i z boku, víš? To je docela možný, jo. Ten elefant jde čím dál tím blíž, kámo. Sám machruje, no. No, pak umíná. A oh, hej, on je tam u nich přímo, ten elefant, tam do nich k ním naběhl. Chce, že umře. No, za chvíli jo. Hej, odkud to střílí ten smrt? Tak tam kámo, tam někde se zadou střílí, já nevím. Hej, já nevím, jestli je to ten elefant, nebo jestli to nějaký enemy. No, tak je to kokot, jo. Jo, sejmul jsem toho, co po vás střílel z boku. Takže teď nice. Takový větší klid. Já jdu k tobě. Stůj na mě, počkej. Jo. Vypadá, jsme to docela vyčistili. Alright, air support incoming. You have at least 9 enemy infantry inside the enemy compound. Stay clear of friendly CAS inbound. Davide. Enemy seems to have anti-air capabilities inside the enemy base.
Okay, I need to go. Thank you for the game. Alright, Jan, see ya. Good job, Spoon. Ich bin zum Beispielen, jsem tu. Nemáš tušení, o co jsi přišel. Neříkej, jestli střílel raketometem. Ne, ale byl tady letecký nálet. Ne!
On sem poslal letadla, aby nám pomohli. To je ještě lepší, kámo. Takže jo. A já, my už jsme tady v tom jejich komplexu, teď jsem sejmul asi dalších 5 lidí tady vevnitř. Já mám 21 kilů. Teďko se takový close quarter to combat, to je fajn. Tak já nevím, jestli tady ten můj nebo či to. Těžko říct, ale. Aha, není blbý, on po mě stříl. Když má tak blbý aim. Watch out, David. Tap, tap. Jsi ty, kill him. David, kde jsi? Lunch. Good job. Kámo, tak já nevím, ono si mi neukazuje jmenovka, oni na mě neutočí. To je těžký rozeznat. Jo, jsi vedle nás, koukám už, jo. Jo. Musím teď tady obsazovat tady tu základničku. No. Vypadá to, že je čistá, nevím. On sem právě poslal nějaký letadla, že jo? Aha. A odbouchli tady tu velkou jejich hlavní věž. Víte? Nice. Proto je tak hezky zničená. No vidím, vidím, no. Já se tady hezky čupnu. Gonna mark the last known enemy locations on the map for you guys. Kde seš ty? Venku. Pojď dovnitř. On nám prej markuje nějaký další nepřátelé. Nebo něco takovýho. Teď jsme A2. To byla A1, ne? Jo, A1 je teď konc von, jo. My jsme se jako rozdělili a teď jsme A2. Náš tým, údernej. My dva jsme A2 teď v tuhle chvíli. Ano. Nebo to možná bere jako A2 toho elefanta, taky možný. A tak. Že to asi je elefant A2, že? Ale elefant je tady s náma, ne? No je no, právě protože to proto to ukazuje A2. Mark the enemy last known on the map. Protože nám zmarkoval nějaký, co tam ještě jsou. Oh, vidíš to? Naproti. Dva jsou tamhle někde v hajzlu a dva jsou v nějaký budově v druhém patře. Jdem tam? Yeah, you better hurry up. I see enemy reinforcements coming from the northeast. Reinforcements? We'll mark on map. Very cool. On jak zůstal vlastně na svý vyvýšený pozici, víš co? Je to tím stěrem, že jo? Vole, já nevím, právě. Hej, tamhle, už ho vidím. Kurva, mně se to hrozně hejbe. Tak, to jsme tak cikli. Operation Foxtrot Ocelot. The enemy have established a foothold in the area. HQ informs us that infantry are present. You may also encounter technicals or soft vehicles. Also, they've established hasty checkpoints on some of the roads leading in and out of the area. That is all. Go over your objectives. Gear up, get ready. Mission is a go. No je dobrý. Kdeže to je? Nahoře od nás. Hodně. Nahoře. Hodně, hodně, hodně daleko. Mohl by nás se aspoň spolu nějaký auto, já nevím, jak se teleportovat. Can't that close my location, they fucking snuck up on me. Na hlavní základně byly auta. Jo, je tam vehicle service. No jo.
Někam tam. O, on má nepřítele u sebe. Alright, there are some infantry contacts straight south. Granát. To prdele, proč musel dát tu skurvenou noc? Kurva. Asi hodím granát, jo? Já už jsem hodil. Jouč, that was close. Anyone got frags? Just throw them at the light post over here. I'll pop a flare. Ne, nechceš umřít. Oni to ty flerky moc neosvětlejí, ty vole, taky na píču. Ne, no. On tam někam zalezl. Jo, je tamhle, vidím. I think there's also someone on the northwestern side. Oh, to zbyl ty jiné asi. Jo. Pál to čistý, jo? Jo. O, to by byla hezká fotka. Calling in an artillery strike on the enemies down here. To je krásný. Hej, teďka bys měl dobrou fotku. Just cause I can. We need to get out of here anyway. My stám, jak jsi mířil. A vyfotil jsem si tě. Alright, rearm and do whatever you need. Get new weapons and ammo. And there are some more crates on the outside. Ten tu není. Odkud? No, on je tady pod náma, kurva. Pokojme si střílíte. Enemy southeast. Já nikoho nevidím. Southeast. South east. East down. Close. Jo, tam. Kde jsou? Na výtku. Že? Kde pak jsou? Na tom poli. Jeden. Jo, už není. Nikoho tam nevidím. Já na poli nikdo nemám. On the world about 100 to 200 meters away. There is to 800 meters away roadblock and four guys on azimuth 127. This is alpha lead. We have reports from our intel units that the objective is on the eastern side of Frini. You'll need to clear your way through Frini to get to the objective. Be advised, there's a heavy enemy infantry count in the city. Jo, nalevo někde na to druhé straně města, jak je ten trak. Já jsem si zase ty granátomet, ale hned vzal jsem si do něj granáty. Nice. Počkej, já tady vemu takhle, co je? Amo, kde je ta mrtvola, já ji potřebuji prohledat. Alpha one copies. Já bych potřeboval, víš co bych potřeboval? Nožičky. Bipod. Bipod, přesně. A akorát infračervený granát. Mám ho vzít? Má složenou hlavou minometu kam. Ale rakety nemá. Enemy Victor marked on the map, that's an armed vehicle. Je to jenom hlaveň, jo? Je
To je jenom hlavení, no. Oh, it's to our south. About 200 meters out. Já se nám se k těm domům. Hele, nemá ten druhý zbytek. Nebo tady ještě jeden. Mám se jdu podívat. Bylo by totiž super, kdybys mohli složit minomet a odstřelit tam ty smrdy s tím zátrasem. Ne, má jenom zbraň. The enemy Victor is an enemy Strider with a GMG. David, you should be careful, you're running pretty close. Whoever's got AP should probably prep it. Hey, almost in your line of sight. Mám si tmenou hledačku nebo něco. Máš srpnovou minu, claymorku, slám a výbušná nálož. Mám z toho něco vzít. Pak má ještě minu a pers. Ne, nemá nic zbytek k tomu granátometu a střílí po mě, sakra. Víš, tady je další blok a zimu 175. Ne, 180 už. Odkud pro nás tří? 180 a zimu. Taking kolik? Shots from southwest, am I right? Na jihu. Je na jihu, jo. Auto. Auto. Pojede s nám. A jak je daleko? Víš mi zjistit, jak je daleko? Kamo, ale ona furt jede. A jede blíž. Enemy vehicles coming towards you guys. To... 180 metrů. Get to cover. A už jde pryč, ale. Potřebuji, aby se zastavil. 220. Ne, nemá šance, když pojede. Musí se zastavit. To. On jel na cestu, kámo. Počkej, stojí. 200 metrů? Já nevím, já jsem ho ztratil. Jo, stojí tam. Kolik? 212. Nice. Ooh, I heard explosions. Good job. A byť ještě z nějaké rakety zbyly na to, jo? Ještě dvě rakety. No jak se tak, aby ti jedna zbyla na tom, tu sraču. Já vím. Já budu se mohl posouvat. Mít minomet, ty vole, tak už je to za náma. Ha. Neměli jsme tam ty dva minomety ničit. My jsme se tam pojď mohli teleportovat a s jedním střílet. Jsou tý strak 400 metrů. Střelba. Fuck. Kuťa nemá odkuť. Get out of the open, guys. Enemy infantry. Pojď tam do těch barů. Coming from the town. Já bych měl tomu. Jakože jaký to garáž a tak. No, běžím. Pod nemůže utíkat. Kde? Ano, do ní do baráku. Oh, je tam. Já mám na 1000 metrů nastavenou zbraň, ty vole. Jsi dobrý kokot. Ne, mám na 100 metrů. Jo, si nějaký dám na 100 metrů asi, jak na to koukám. Ne, na 200. Taky dobrý. Aha. Fuck, pryč. Ho, jsou tady. Bleh. Ale jen se musím vyléčit, hele. Aha, to je slepice, kámo. Oni chtěl stříjet. Máš tam rejtě.
Ty mu sam, ty co po tobě střílej, nebo ne? Jednoho jo, ale či nich to není ještě. Kurně. Granát. Kurva, zabili nás. Tej toho kamaráda, on je hned tady vedle smrt. Jo, už ho živu. Když se něco hýbalo, nevím. Jeden je dole. Oni byli hned dle nás, proto mě se jim bude tak snadno. Aha. Tady jako vykouknu. Kde jsou ti ostatní hráči na tom serveru? Podívej se na mapu. Thanks, man. Ne, nevidím. Takový to A2, A3, tak to jsou jiní hráči, že jo? A1 jsme my a nikdo tady jistě už ani není, hele. No já vím A1 akorát. Jo, možná že A2 se odpojila. Víš co, to byl ten elefant. Right, I'm with you guys. All I know is that there is a lot of enemy infantry in town, so we need to take this slow and from cover to cover and... Ooh, am I disking? Raho. Ah, oh, I thought I was gonna disconnect. Keep all angles secure. Já ani stříp po tobě, a mě trfí, kámo, já si sem. Takový to, když na ně dokonale koukáš a ty kulky před tebou se rozprásknou. Já musím hodit, Oh, šéfik, je 10 až 15 minut a fuck, takže jsme na tom... Hej, lebo jak se spunkle. Jsme na tom sálni. Vidíš někoho? Musím přeběhnout na druhou stranu. Ještě žiju. Vem ten kulomet. To je super retardovaně rozdíl. Co? Odkuď. Ne, nevím, ne. Kurva. Tyva, já teď mi něco došlo. Já jsem za těžký kilometr, mám ještě ten. Mám raketu bez vole. Ne, tam je. Sakra. Jak to vyzkus s kým dojít, jo, ale... Já jsem šel úplně na debilní místo. Já jsem si tam je konec plotu a já jsem zjistil, že on ještě z druhé strany. Zkus hodit smoke nebo něco. Ne, v pohodě, teď je to tady. No to, tam ještě ten druhý přišel a... Co ti pomoh? Dám. Pojď mu pomoct. Tam z boku na ně. Tady to je docela hodně nahňáte. Drive on enemy truck. Jo. Já zkusím tak vyřídit ten kolonel, protože... Myslím, tohle nebude, ne, já tohle nebudu používat, že jo? Bazooku, až to vypadá upuštěně. Jo. To je mrtvola v tom? Jo, to je mrtvola. Mám granát. Hej, za náma auto, kámo. Počkej, jestli z něj začal vystupovat lidi, víš co? Vypadá to, že ne, že z toho nic nevystupuje. Já jdu blíž, jo, mrknout na to. Ale já mám zčeknout. Střelba, někdo. Možná, že bys vyhodil lidi už někde dál. Radši někam zalezem. Tady je dům. To je uzavřený, má patro. Ale on do toho nastoupil ten kretem. Určitě se jim mám. Můžeme tvoj. A tady. Za popelnicích. To už je uvěřená taktika. Zkusíme jít k němu. Už jdu.
Fuck. Odkud tam vidíš je? Ne, ale jdou zleva. To... někde se south east, něco takového. Jak je burger někam tam s tím směrem? Jo, vidím. Tento žiček ho asi nedám. Ale on je tady, jo. Ten týpek už. Nevím, já se radši budu schovat sem. Já jsem se tady sekl v textuře. Cože, kde seš? No co si nedělám, prdělo. Kde seš? Ten je vedle tebe, v tom domě. Kde tady seš? Mačkej Včko. V. Jede sem další auto. Já budu tady čekat na to auto. Dobrý. Počkej, to je náš? On sem dojel. Aha, nice. Já musím jít někam. Pojď tady do toho domu. Tady to má druhý patro. Jo, to je ten debilní bipod. Ulice v té garáži. Ulice v garáži. No nějaká bedna v garáži, vidíš to? Jo. Pak stříp pro nás, on tam je. Vidím. Granát. Ne, já mám jenom světlo. Sakra. Ty mu zo? Jo. Ne. Počkej, co sem jede, já chci si do té garáže, aha. To repo, máme zničit. To je pod palbou, víc s autem. Jo. Bič. Je to tady? In the garage over there should be explosives. And you just shot them? Or did the enemy shot them? To je kámo. Jsem pod palbou. Já jsem, to mě je trošku někde. Berem to auto a jedem, jo. Víš co, to je ono. Tak to můžeme vzít jakoby tady kolem, že jo? Tady tudy můžeme jít. No. Můžeme jet, aby to bylo rychlejší. Nějaká bedna. To nám dal asi on dos. Jo, tady jsou nějaký mini kámo. Tady nebudu nějak nastavovat nějaký mini. On nastavoval tady minu. Já už vím. Kurva. Chceš mi říct, že tohle máme zničit? Jo. No a proto chcete miny. Okay, planted the explosive. We might shit get out of here. Počkej, on už to nastražil? Možná, že on už to nastražil. Pojď nastoupit. Odjíždíme, on už to odbouchne. Chci udělat ten výbuch. Stačí tady toho burgeru, že stojí. Viděl jsi to? Ne.